den, vítám vás zase u mě. Samozřejmě, jsme zase ve městě a tady vám budu, já jsem pozval samé známé osobnosti, prostě samé známé osobnosti. Budu vybírat, které je dobré, které ne. No a ty, které budou ne, no, jak si... Takže, aby jsme na začátek, dáme trošku Minecraftu do toho. Takže, toto je 11leté dítě, které hraje Minecraft. Otoč se, blbče, kamera je tam. Co? Jo, jasně, ovšem. Takže řekněme tvé nejlepší herní výkony v Minecraftu. Jo, jasně, no tak samozřejmě. No tak uvidíte, že jsem v Minecraftu jako borec, jo, protože 10 zombíků normálně jsem zabil, jo. Já vám třeba klidně ukážu teďka, počkejte tady. Takže počkáme, než se 11leté dítě, co hraje Minecraft, vrátí. Mě to taky nebaví. Už jsem tady! To si s sebou musím vzít ten notebook. Tak jasně, to všichni dobří hráči dělají, ne? Takže dámy a pánové, můžeme se dát hnedka do toho. Ano, ukážu vám svůj největší skóre. Zabiju! No dobře, diváci, tak tohle se nepovedlo. No, ale to je jedno. Vypněte to, teď si každý bude myslet, že jsou k ničemu. A ty nejsi? Dobře, pokračuj mě. Můj počítač. Jako dalšího tu máme pardon, Gogomena TV. Dobrý den, milí diváci. Venku prší, kdo souhlasí, like. Venku neprší, kdo souhlasí, like. Justin Bieber je holka, kdo souhlasí, like. Justin Bieber není holka, kdo souhlasí, je debil. A tak dále, milá ľudia. A tak dále prostě. Ale už to nebudeme zdržovat. A náš poslední, pan policista. Dobrý den, rozhlížejte se, když jdete přes silnici z chátrudy vybachané. Prosím, řekněte nám do kamery něco o sobě. Tak samozřejmě jsem milující strážník. Hej ty! Okamžitě se sem vrať! Já ti nakopu! O gangstři mě respektují. A prostě tak. No. Toto by bylo dnešní všechno. Takže zdar.